Strana 54, cvičení 4, je tady napsáno vypočítejte a písemné sčítání, ale pěkně děravé. No, jsme na stránce příklady k procvičení, tak to nechám nejdřív samostatně na vás. No, ale nebojte, po přerušení videa, kdyby to nešlo, tak se zase sejdeme k nějakému porovnání řešení. Tak se puste do práce. Tak, jak jste uvažovali? Takže tohle jsou příklady na písemné sčítání. Ze spoda nahoru sčítáme. 2 plus kolik rovná se 5. No, takže 2 a kolik chybí do 5? 3. Dává to výborně. Něco plus 2 rovná se 5. Takže to budou zase 3. 3 plus 2 rovná se 5. Tady je to bez problému. 6 plus 5 rovná se 11. Jedničku napíšeme, jedničku připočteme, ale k čemu? Tady má být trojka. No, 1 plus 7 rovná se 8, takže to nebudou 3, ale výsledek 13, takže 8. A kolik chybí do 13? Chybí tam 5. No a tady máme těch 13, jedničku připočteme, 1, 3, 7. Tak, to je takhle dobře. Tak, takhle se dalo uvažovat a uvažoval jsem takhle u Ačka já. Tak, takhle si to zkontroluju. 47 523 plus 25 632 rovná se 73 155. Tak, a vy Bčko jste sestavili. 52 632 plus 19 887 rovná se 72 519. A C jste se, sestavili jako 39 529 plus 2126 rovná se součet je 41 655. Bezva. Tak, jdeme na další stránku a pozor, odčítání. Takže zase jako před chvílí. Nejdřív, no, vám to nechám udělat chvíli samostatně. Přerušte si video a za chvíli si třeba to D uděláme společně. Tak, tohle už bylo náročnější, co? Tak to D. -čko. Je to odčítání, říkáme, a kolik chybí do. Takže. 3 a kolik chybí do nějakého čísla, abychom dávali 9. 3. No jo, to stačí tady sečíst tohle. 3 plus 9 rovná se 12. Takže dvojku napíšeme. Jedničku přičteme. 1 plus 7 rovná se 8 a do 5 nejde, takže do 15, tady si zase počuju, do 15 rovná se 7. Tak, vracím. Aha, jedna. A kolik chybí do čtyř, ale má to být šest? Tak to asi ne. Tohle bude čtrnáct, takže těch čtrnáct zmenším o šest, to je osm. A mám tady ještě jednu přičtenou, takže sedm. Tak, tohle bylo trošku náročnější, že jo? Hm. Tady si vrátím pět a kolik chybí a má to být a dvě. Takže to máme do sedmi. No a tady dvě a kolik chybí do devíti sedm. Tak, teď jsem sám zvědav jestli jsem to vypočítal dobře, takže si tam nastavím ten příklad. 97 452, mm -hmm. 24 773 minus, ano, to jsem zapomněl říct, rovná se ten rozdíl je 72 679. Tak a vy, ten prostřední, 14 856 minus 8963 rovná se 5893 a ten poslední 89 245 minus 88 666 rovná se 579. Tak tohle už je trošku náročnější, ale kdo jste to dal, tak si můžete říct, že ovládáte, opravdu ovládáte písemné sčítání a odčítání.